Dobrý den, jmenuji se Valentin Kusák a jsem předseda občanských sdružení Antimešita OS a Antimešita NV-OS. Tato sdružení byla registrována na Ministerstvu vnitra 2.12.2010 a vznikla na základě společenské poptávky v boji proti islamizaci. Tato sdružení mají za úkol chránit křesťansko-židovské hodnoty při zachování zákonů platných v České republice a při zachování demokratických postupů. Je vyloučena jakákoliv spolupráce s extremistickými hnutími či extremistickými stranami. Pokud vás při názvu Antimešita Envy napadlo ve spojení se slovíčkem Envy životní prostředí, máte naprostou pravdu. S tím rozdílem, že my nejsme zaměřeni na ochranu čolků či na protesty proti dálnicím. My se snažíme využít stavební zákon, podle kterého občanské sdružení zaměřené především na ochranu životního prostředí může vstupovat do stavebních řízení a do řízení ohledně územního plánu. A ve stavebním řízení a v územních plánech se schvalují mešity. Jestliže do těchto řízení jako občanské sdružení vstoupíme, máme možnost nahlížet do spisu, klást připomínky, protinávrhy a vůbec proti stavbám mešit nějak působit. Čili toto je cílem toho sdružení Envy. Jedním z našich nejdůležitějších úkolů je informování obyvatel o tom, jak problematika islamizace vypadá, jaká přináší nebezpečí. Jednou ze součástí tohoto informování jsou veřejné diskuze. V roce 2011 jsme pořádali 3 veřejné diskuze v Hradci Králové, jednu v Brně, jednu v Praze, také byla celostátní konference místopředsedů občanských sdružení a předních členů. V roce 2012, 22.2.2012, došlo k veřejné přednášce, kde jsem byl společně s panem Bělobrádkem, předsedou KDU, a která měla velký ohlas. Došlo také k besedě v Praze a v Brně. Já se mimo toho snažím vystupovat na zastupitelstvech každoročně a pravidelně. Minulý rok jsem tak vystoupil na zastupitelstvu města Hradec Králové a na zastupitelstvu krajského úřadu Hradec Králové. Toto jsem zopakoval i letos. V rámci sdružení jsme završili některé formální věci. Máme webové stránky www.antimesita.eu. Blogy s články máme na adrese www.antimesita.cz. Máme facebookové skupiny, které můžete najít ve vyhledávači, pokud si zadáte Antimešita. A máme také kanál na YouTube, který si můžete najít pod klíčovými slovy Antimešita, Valentin Kusák, Islám, Muslim. Děkuji za pozornost.